já jsem přišla o manžela, měl těžký úraz hlavy a zůstala jsem na všechno sama. A já v té době pořád jsem přemýšlela, že potřebuji ještě nějaký příjem, protože to sama vlastně se neuživím. Mám dceru na vozíku, tak taková jako složitější situace. Já jsem si prošla hodně těžkou zase zkouškou tím, že manžel měl ten úraz a byl 4 roky v komatu, takže to bylo tak náročný období. Jo, ale co pro mě bylo důležité, že to náročné období jsem i já, i dcera, že jsme to zvládli bez antidepresiv. Protože firma tam má vedle oleje ještě úžasnou livu, která prostě děkuju zem. Výtažek ze šafránu. Přírodní. Naše přírodní antidepresiva. Ano. Člověk se cítí dobře, dobře spí. Musím říct, že opravdu, já jsem se bála totiž antidepresiv, protože musím denně být za volantem. A ne každý antidepresivum na mě léky působí velice špatně. Já, když mám víc léků, tak prostě jdou ven. Já nemám ráda klasickou léčbu, úplně s tím nekoresponduji. To tělo ji nepřijímá. Tělo to nepřijímá. No, takže tohle jsem opravdu přijala úplně s láskou. To je nádherný, víš, ale ono to možná vypadá jako, že to zlehčujeme, nebo že prostě děláme nějakou reklamu něčemu, ale... Ono to není zlehčení, jo, protože já když ještě teda řeknu třeba zkušenost s mojí dcerou, tak moje dcera, nejdřív teda samozřejmě olej zase je, mami zase co jsi to donesla. Ale po čase, protože já samozřejmě dávám ty argumenty a všechno ukazuju, takže Verča začala maštit olej. Můžeš říct prosím tu diagnózu Verči? Verči diagnóza je dětská mozková obrna. Takže není to jednoduché, ale dcera má tělesné poškození, není mentálně. A tak, takže je to chytrá holka, vystudovala vysokou školu a vlastně měla vždycky takhle. Když jsme chodili na neurologii, tak tam jí dělali občas to EEG, vyšetření mozku a měla tam vždycky nějaký nález, což je u dětské mozkové obrny je normální. Takže trošku zadrhávala při řeči, jako teď já teda, občas stane. Člověk jak na všechno vzpomíná. No a takže měla nález. Po nějaký té době, asi 2 letech, jsme byli na EEG a Veronka je bez nálezu. A musím říct, že se jí zlepšila řeč. Že je taková jako spokojenější. Já mám husí kůži, jo, prostě. Co na to řekli doktoři? Jako, tak ten nález tam byl vždycky a najednou doktoři byli jako tak jako překvapený, no, protože tak jako doktorka řekla, no tak ono tam už nic není, no tak. A děláte, vy berete asi ten baklofen a Veronka, no jo, žádný léky nejím. Řekli jste paní doktorce o omega? Řekli, ale tak jako paní doktorka, tak jako no, tak to je asi dobře. No. Jo, úžasný. Já věřím tomu, že i ta odborná veřejnost se bude tímto tématem zabývat, když těch důkazů a těch kauzistik, které jsme i teď třeba o víkendu měli možnost slyšet na lékařském semináři v Praze, že to bude přibývat a že prostě tyhle zázraky se budou dít a já z toho mám, fakt mi to dělá hrozně dobře, mám z toho husí kůži, zároveň ty jsi sluníčko, ty jsi tak pozitivní člověk, že já mám pocit, že kdybych si prošla tím, čím jsi si prošla ty, tak se sesypu, jsi ohromně silná, jo, protože je to náročný a spoustu rodičů prochází podobnými problémy, má doma nemocné děti, různě postižené děti, jo, ty jsi tím zdárným příkladem a není to náročné jenom pro to dítě, ale i třeba pro tebe jako pro tu mámu, která musí fungovat, byť jí špatně, je nemocná, různě prostě má taky to svý, ale furt tady musíš fungovat, jo. Musí jít dál a nemůže se trápit, nemůže brečet, protože tady není sám. Určitě no, jo, a na tom je to hezký. A na tom je třeba i hezký to zimzino, že máme tu naději, že něco je
je něco, co nám pomáhá, co nás podporuje. Zároveň i ty sama můžeš pomoct tomu svýmu okolí, když o to bude samozřejmě stát a bude chtít řešit ty svoje problémy třeba tou alternativní a přírodní cestou. Byť třeba i to jde vedle té klasické léčby, protože máme i spoustu případů přesně, že už je tam něco nastavené a v konzultaci s lékařem, s odborníkem se dá s tím pracovat, protože víme, jak oleje fungují, že jsou vysoce protizánětlivé a že nám pomáhají vlastně na úrovni té buňky. Jo? Teď jsem se ještě vzpomněla, to je to člověk tak jako postupně, jednu moji velkou zkušenost. A to je, když jsem byla na vyšetření na očním, protože jsem chodila každý půl roku, protože jsem už vlastně trošku ve vyšším věku, nebo ve vyšším, jsem ve středním věku, je mi 52 let a měla jsem makulární degeneraci oka. Je to onemocnění vlastně u starších lidí, kde se tam jako zúžuje, takový to, nevím jestli prokrvení nebo výživa toho oka. Ano. A mi se vlastně teď, co jsem byla naposledy, tak jsem to měla úplně čistý, krásně, zase ta výživa tam fungovala. Paní doktorka řekla, no to je úžasný, už nemusíte chodit každý půl roku, to je krásný. Stačí jednou za rok. Já jsem, já nevím, 5 let pracovala v lékárně a ani u doktora, ale ani v té lékárně není čas. Na toho člověka mu to vysvětlit a říct mu, až to budete brát den, přijďte a zkonzultujeme, jak se cítíte, jestli je všechno v pořádku, nebo jestli to ještě nějak upravíme, aby ten člověk se v tom cítil dobře. Protože ty lidi zkouší lecos a oni u toho třeba nevydrží právě proto, že se necítí dobře. Je tam nějaký problém, na který narazí, jo, a nemají to s kým probrat. Ale je to ten komplex, že jo? Je to ta komplexní výživa, ty další vitamíny, minerální látky, zdravý střevo, mikrobiom, vláknina, vyživit to tělo na té celé úrovni, tak jak je potřeba. Což je skvělý, takže já ti moc děkuju za ty zkušenosti. Já jsem z toho nadšená a baví mě to. Víš, baví mě ta obyčejnost, ta jednoduchost. Ono je hrozně pěkný se povídat s lékařem nebo opravdu jako nechci nikoho přesvědčovat, spíš jít tím příkladem. Jo? To, že já to dělám a mám takové výsledky, vlastně může inspirovat to moje okolí, a takhle si vlastně vzájemně pomáhat a sdílet. Tak já ti moc děkuju za tohle sdílení. Doufám, že to inspirovalo i třeba někoho. Já ti moc děkuju za pozvání, protože je pravda, že člověk postupně překonává sám sebe. Protože můj velký problém, jak jsem byla dlouho doma s dcerou, bylo vůbec komunikovat. Někde se prezentovat. Takže já ti moc děkuju za tuhleto jako možnost si to vyzkoušet. Jo, je to skvělý, já jsem hrozně ráda a i tenhle typ práce vlastně nám pomáhá překonávat ty naše nějaké hranice, to naše přesvědčení. Nikdy nebudu na Facebooku, nikdy nebudu nic natáčet, rozumíš, nebo prezentovat, nebo se někde představit, nebo jo, a to je hrozně hezký, že vlastně my se furt posouváme. Nejenom, že se učíme nové věci o výživě, o těle, o fungování buňky, ale i právě jdeme prostě takhle a nastavujeme si to hranici, mě to moc baví a sama se tak posouvám a jsem ráda, že i ty to takhle vnímáš. Děkuju.